to rád. Nemám rád, když zombici umí sprintovat. Peggy 16. Fuck! Poctivě, makat je fakt na hovno. Jak říká. Takže my jsme zpět po... koliko to bylo? Hodina, no, po hodině roboty s tím, že mi to furt padalo a doufám, že mi to nespadne teraz. A jsme zpět tam, kde jsme byli, čiže v úplnej řiti. No, ty jsi tam v těch jeskyních, že? No, jak mi to vyhazuje černé obrazovky. No, tak to je v pohodě. Počkaj, tu, až teprve tu mi to asi spadlo, keď jsem dal to tu. No, necháme se překvapit. No, necháme se překvapit, přesně tak. Já tady na Vita čekám v tom druhém skladišti, jakoby v té další oblasti, tam zatím je nějaké světlo. Já si dám zatím křupky. Aha, nespadlo to. Super. Vito má wasabi křupky, ty nejpálivější křupky, které jsem kdy v životě měl. Protože já na pálivý jako vůbec jako nejsem zvyklý, takže... Jsi žhavý. Mám rád, když je to žhavý, když to pálí. PewDiePie v hot sauce fail. Počkej, a jako co teď? Šel jsem do ty fontánky. No musíš projít tamto místností nějakou, nebo máš, udělal jsi tu kombinaci s těma páčkama? Výborně. Tak, dámy a pánové, omlouváme si, jestli bude následující komentář trošku nudnej, ale naše debatní schopnosti asi po dvou hodinách mluvení a natáčení už trošku opadávají. Přesně tak. Takže zase tu nejvtipnější část už jste zažili. Jo, no. A teď už to bude jen horší. Oh yeah, oh no. Sakra. Takže já tady stále čekám na Vita v tom dalším skladišti, které... Kam by se měl Vito dostat, tam budou takový neviditelní chujové, který nás budou zabíjet. Přesně tak. A já se přesně k ním nemůžem dostat. Ano, přesně tak. Počkej. Pane bože, mě dneska nějaký jebe. Jenom dneska? A máš pravdu, jako já nejsem celkově nikdy normální, ale to je jedno. Ani já. To Oreo. Počkej. Já tady nemám něco sebrat, nebo co? 2000 years later. O kluci, kteří spolu hráli a ví. Už to mám. Ano. Byla jednou jedna legenda o dvou klucích, kteří spolu hráli Amnížu. Jmenovali se Vito a Vamp. A tito dva kluci spolu natáčeli Amnížu, Custom Story a legenda praví, že stále spolu hrají jedno custom story, které nemůžou dotočit. Jmenuje se Nepsis. On je tam za tou zdí, ten Justin neviditelný. No jasný, to jo, to je takový varování, že pozor, za chvilku se s tím letím setkáš. Ne. Nebo zeď, to není zeď, to jsou mříže. To je jedno. Ne. Jedno je kolečko u trakaře, to mi říkal táta. Mně děda. Chce se mi prdět. Doufám, že mě se nebude chcet, protože po těch wasabi. Jo, to jsi mi zase připomněl, že my jsme tady, když... Dámy a pánové, když my jsme tady to natáčeli předtím, tak právě jak já jsem tady v tom skladišti, tak tady byla nějaká zajímavá diskuze o prdech. Jo, už vím, o čem jste se to bavili. No. Že vlastně pouhých asi 5% toho prdu tvoří syrovodík, to znamená, že zbylých 95% je čistý horský vzduch. To je moc. Já mám jenom 3 ranné.
tři ranné směny v práci mám já. Ono se liší, když řekneš raný a raní v češtině. A raný je co? Raný je jakoby brzký. Nebo no asi tak nějak. A raní to je jakoby... Raní. No jakoby ráno, že jo. Ale raný, jakože třeba rané brambory, tak třeba že ty brambory jsou jakože ještě nevyrostlé. A nebo já nevím, etymologové mě teďka zabíjí. O sakra! Už vidím, jak ti prostě do komentářů píšou etymologové a ty vole pampe, jako rané to je úplně jiný význam. Jsem to už vidím, v tom skladišti. Jo? Ne! Tady je zombík. Jsem zombík! Jo, jsi jo, mnou, jo, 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 ne, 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 ne! Nemám, Ježíš, on chodí nemám to rád, rychle, nemám to rád, nemám to rád. Nemám rád, když zombici umí sprintovat. Mám hammer. Piči! No! Sledgehammer, tak pojď, bičko. To je čurák, to je čurák, to je čurák. Bič, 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 bič. Já to nemám rád! Sakra, proč já? Ne! On je sprintující buzna! On je kokot! On je chuj! Ne! Ne! On je zabil! On dělal... Au! Zabil! Zabil! Zabil, zabil, zabil! Jsi zabil! Počkej, neříkej mi... Neříkej mi! Že je tady zase? Já to musím dělat celý znova? Proč ne? Ale on tam bude zas? On... Ne! Už jsi měl, ne, on je tady zase, ne, prosím, ne, prosím, ne, prosím, ne, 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 vymaštěný. Jas. Vito. Co je? Ano. Proč je to custom story tak úplně vymaštěný, proč nám to nemůže ukládat ten náš progres? Já nevím, proč to neukládá. Ne, on mě zabije, on mě zabije! Ne, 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 prosím, ne, prosím, prosím, už ne, já nechci! Dobře, pokus číslo 3, říká se do třetice všeho nejlepšího, nejhoršího. Ne. A mnej, že to platí téměř dvojnásobně. Jak se tam dostanu? To mě ty mrtku jedna. Nech toho, nech ty dveře na pokoj, ty čuráku! Sakra, sakra, sakra. Ani... No jako vážně, kámo, jako on nemá laudu dádum. Jako... Já mám laudu dádum, ale on to prostě nepochopí, že já chci jenom rozjebat to, ty čuráči hlavičko, jebni! Ne, víš co? Ne! On mě zase zabil, ty kurva jedna vydrbana! Už to mám, jo, vole. Tak určitě. Meri di diavla pita. Doufám, že tu ještě budu další neviditelný kurvy. Help me. Nechci, fuck you. Loading. What did I do wrong? It's toying with me. Jo. Oh. To se mnou vyjebává, ne že hraje. S náma ta hra celou dobu vyjebává, no. Nezapomeň na tu legendu. Bum. Kde jsem? Vito, nezapomeň na tu legendu, no. Která hovoří o tom, že to stále nemůžeme dohrát. Jiný, kill me. Nechci, abys mě killnul. Kill me, kill me. Oh fuck. Ne! Ne, on je tady zase. Jo, musíš utíkat a dostat se na druhou stranu. Já už jsem v nějakých chodbách. Už? Spadnul jsem. Jo, takže teďka budeš tam co já. Oh yeah. Oh no. Ježiš, někdo tady někoho mučí, to není pěkný zvuk, to ti opravdu nepřeju slyšet, ale uslyšíš to i tak. A... What? Kokos.
To pálí. Za mnou mizí zeď? To. Za mnou mizí zeď. Jak mizí zeď? Normálně mizí zeď, normálně se všechno za mnou ztrácí. Nebo jakoby za mnou se vytváří zeď, takhle jsem to chtěl říct. Za mnou ne? No, už jsem v místnosti 1x1x1. No, tak. Teďka jsem se zhroutil nebo něco takovýho. Ano, budím se v nějaký tý. Ano. Mám na tebe počkat? Sakra, zeď! Já jsem šel otevřít dveře a tam byla zeď. Mhm. Cože? Proč? Proč jako? Že se za tebou dělá zeď. Jo. No, tak já už taky jdu napřed. Oh my god. Tady je světlo na konci tunelu, nebo spíš na začátku tunelu rovnou už. Já jsem... v prdeli asi. Tady se vznáší skříň ve vzduchu. To dává určitě hodně velký smysl. Tady je zase stůl ve vzduchu. Tady. Foukavý ten. Tady ten, nevím co to je. No prostě tady stůl. To zajímavý. Připomíná mi to nějaký obraz. Tady jaký. To je fuk. Piano ve vzduchu. My jsme v nebi. Myslím, že tam se teďka taky dostaneš. Je tady všechno kolem bílý. No, teď jo, tam uvidíš, jak se všechno znáší. No jo. Pohovka, jasný ve vzduchu. Jo, to je asi reklama na IKEA. Jo, teďka víš, co nás čeká? Jo, už vím. Sakra. Moje oblíbené sledování kuliček. Točí ty schody vydrbaný. No. Kuličky. Pamatuješ si kuličky já, ještě? Já jsem tam ještě ani nedojel a já jsem už spad. Jo. Tady je to tvoje oblíbený sledování kuliček, pokud si pamatuješ ještě. Jo. No, tak já už po nich chodím. Já ne, já jsem spad. No. Ty kuličky se mnou vyjebávají trošičku, si myslím. A nebo ne. Ne, jsou hodné. Kuličky jsou vždycky hodné. Kde to je, kde to je? Tak jo. Další kulička. Kde je kulička, kde je kulička? Kuličko, pojď ku kuličke. Už nemůžu nic sledovat. Už mi to zbělalo. Já se soustředím. Mě to teďka zbělalo a nic se neděje. Ne! Kde jsem? Jo! Agrippa. Jo? Je to ještě... ne to? Jedu k Agrippovi. Černá obrazovka. Já jsem spadl, vážně. Já jsem ty kuličky udělal nejednou. Na první pokus. No, tak já musím znovu. Protože mě to zbělalo a jakoby nic. Tak počkám na tebe. Dobře, jsi vhodnej. Miluju tě. Ne, nemiluju, mám tě rád akorát. Ale... Tak jo, jedna kulička, počítám kolik jich je. Já jsem v místnosti s mrtvým chlapkem. Mm-hmm. Co kdyby jsme si užili? A? Nekrofil. Sakra. Čtvrtá. Ty kuličky rády vyjebávají. Pátá. Dalších 15 minut. Šestá. Sedma. Ale víš co, teď mi to aspoň už neseká, jako na tým starým počítači. Pěkný. Osma. Už je toho hádám dost. Musím projít, for fuck's sake. Devátá.
Desátá. Mně už svrbí ocas. Jedenáctá. No a nic, teďka mi to zbělá. Že? Jo. A Agrippa. No, tak už seš tam, kde já jsem byl. Ne, to není Agrippa. To je Alexandr. To je Alexandr? Jo. On měl ty vlasy, že jo? Jo, jasně. Firmly Locked. Oni si hrají s tím Firmly Locked. Tak už mám i mrtvolu taky. There is only one escape. Aha. Redemption. No. No. Firmly Locked. There is only one escape. Dámy a páni, legenda se skončila. No ne. Já to dohrál. Jo, my se máme zabít v té železné paně. Jo. Konečně, už jenom ať se mi nic nestane s těma savemi. Jo, tak já už to taky dohrál. Kurva. To bude zas na 6 hodin, ten záznam. Aspoň si vyhraješ se střihem. Jo, no. No, takže já asi bych měl něco říct na závěr, jo. Takže řeknu to takhle. Tak. To byl dobrý beatbox, brácho. To byl nějaký Justin. Jaký Justin? V těch titulkách byl nějaký Justin. No, to byl Bieber. Ne, to byl Justin s tvrdým i. To je jedno, co když ho máte tvrdý už. Takže vy to možná byste s ním postarat o odvod? To je odvodní řeč. Já nic říkat nebudu, protože já jsem nachcípaný teď. Vy to je nachcípaný 24/7. Jo. Takže... Dámy a pánové, asi když to video uvítalo, tak já to odvedu. Takže pokud se vám toto video líbilo, víte, že nás máte odlakovat, jo. Komentovat, sdílet, no vlastně Vita, protože já to nenatáčel. Ale každopádně natáčím videa v angličtině. Kanál budete mít v popisu videa. Ano. A no, nic asi už nechci říct. Jo. Kupujte Oreo. A taky plišáky. Takže jo, to by bylo od nás obou všechno, takže všem malým dětem hezký pomodlit, vyčůrat a srát. Přesně tak, a přejeme vám ještě hezký Silvestr. Sice nevím, kdy to video odovzdám. Hned dneska. Posnažím se. A máme tady konec, takže je to i konec našich životů a já musím utíkat na záchod. Takže my se s vámi loučíme. Ano. A vám by ještě chci něco sdělit? Já jenom už jsem chtěl pozdravit na konec videa, takže já anglicky říkám, když if you have problems, hug it out, tak já řeknu česky, jestli máte problémy, odobímejte je. Tak zatím čau. Mějte se a papík.